Takže čauky mě holky, honky, tonky, lidi. Jsem tady Jan s Jerem a jsem tady už u mě doma. A jdu si dát tady hand. Čibo, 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 mináku. Kafein and water. Uvidíte, to je taková minerálka. A ta minerálka takhle s kafíčkem. Je tady takhle kofis, tak je to třeba kofis. Kofis. A je to příchuť kávy, teda Passion fruit flavor. Passion fruit flavor. A passion fruit to je jako nějaké to vánoční ovoce. Já právě teďko nevím, jestli je to jako nějaký ten jako chlebíček. Chlebíček jako ten svatojánský nebo nějaká taková věc. Ale mám tady takhle tu minerálku a sušenky, plomáče. No. Takže já si to tady teďkon půjdu dát. Moc se to těším. Dokouřit elektrickou cigaretu na chvilku. Já jsem si už takhle na ten svůj růženec dal tady tohleto. To mám už na povyšenou tu placku na tady tomu růženci. Takže pohoda. Složil jsem teď už Mechatron a už mám první skladbu z toho alba MC Incremental Attribute. Takže to album, na kterém teď dělám. Tak to už mám tam první skladbu, teda už jsem tam založil playlist a tam budu ty skladby dávat. No. No. Takže já si tady jdu na tu minerálku. Takže to voní hezky. Je to voda, to hezky voní. Já si tady jdu dát. Takže pohodička. Tak dobrý. Nice. No, tak se tam měl, jako je to fakt dobré. Tak, pane. A chci si to ještě zakouřit.
Tak, nejde. Takže už vymýšlím nějaké další skladby do mého alba MC Krom Angel Attribute. A vymýšlím, co bych tam takhle nějak dal ještě dal. Vymýšlím nějaké další skladby. A rozhodl jsem se, že k těm beatům, jak tam jako ten breakcore, takže tam budu teda to moderovat a tak. Ale že tam budu dávat, že tam budu dávat i ty IDM samply, které mám teda připravené. A tak se zatěším. Takže to bude pohodička. No, takže to mám takhle z tu minálku Kofis a strašně se mi tady u ní líbí tady tenhle ten zlatý znáček a líbí se mi to teda hodně. Líbí se mi tady ten zlatý znáček Chibo, to je značka Chibo a tady je takhle to modré pole. Tak díky tak. Takže tady teda ta minerální voda právě, ona tam jako cítí ta chuť nebo ta příchuť toho nějakého toho sotranského ovoce. A je to teda moc dobrý. Je to moc dobrý. Tak, parádička. To Miracle je teda vynikající, jo. Právě, že já jsem si koupil tady tuhle tu minerálku, protože tady jak jsem byl u sebe doma, tak mi tak trošku přišlo, že to bylo jako takový průzračný křišťálový, že mi tady bylo jako dobře, ale že ona jako ta voda, já jsem ji narazil v Penny právě a tam jsem tady ten Chibo Coffee skupoval a už jsem se ho párkrát dával. A to je jako hodně dobrá voda, minerálka jako minerální voda s kofeinem. No. A je to teda od té značky Chibo. A
klidně bych si začal i kupovat jako kafe Cibo, i když jako, no tak já se jako kafe nekupuju. Nějak, když jsem byl hodně Nescafe a to Nescafe, to bylo právě vynikající, protože to Nescafe mi hrozně moc chutnalo. A Nescafe jsem dřív hodně pil. A to Nescafe mi chutnalo teda. A to Nescafe mi teda chutnalo moc, jako kafe Nescafe. A pro mě to bylo vždycky jako ten Nintendo Entertainment System, že dnes jako, jak si říkáte, konzoli Nintendo Entertainment System, tak to je s jedním S. A to je jako ten Nintendo Entertainment System. Že teda jako Nintendo Entertainment System Nintendo Entertainment System to je jako stará konzole právě kam si dávají ty ROMy a ty ROMy to jde v dnešní době jako emulovat, že jako na počítači, že tam je proto ten emulátor a ten emulátor, ten umožňuje na počítači třeba i ve Windowsech najít, no nenajít jako, když si třeba na internetu najdete ty ROMy jako ty kazetky zálohované do těch ROMů, tak on ten ROM, ten emulátor dokáže spouštět, přečíst, spouštět a jde jako tak hrát ty hry, které jsou jako, že jo, to určené pro tu konzoli, takže on tak jako dekoduje a jde to tak hrát, no, přes ten emulátor. A tak já se dám ještě tady tu miránku. No. Já jsem zakouřil chvíličku cigaretu.
Jak jsem složil ten track Mechatron, tak z toho tracku mám radost. A mám z něj radost a jsem rád, že se mi ho tak podařilo složit. A jako rozhodně přijdou ještě další alba a tak. Takže se na to moc těším na nějak na další alba, jako další tracky, že jo? Protože já se teď tomu budu věnovat. A budu se tam věnovat ještě dalším trackům a tak budu tam jako zase dál nějak tvořit a tak, tak se na to další tvoření zase moc těším, že to bude prostě parádní, že teď to album prostě pojedu, ten MCing krom Angel Attributu, takže na to se těším hrozně moc. Dál se jako těším na tu povídku, na tu Kybergo, že na tu Kybergu se moc těším, takže to bude teda na paraní. Takže ta Kyberga to bude hodně v poji. Povídka Kyberga, no. Já už si budu muset začít nějak psát, no. Pomalu tak nějak. Takže teda budu muset začít už pomalu psát. No, tak se na to těším, no. Těším se na to teda hrozně moc na Zuckerbergu, teda, že to bude pará. To psaní tý Kybergoj. A napadlo mě, co bych u tý Kybergoj ještě nějak dál tvořil a co by tam ještě nějak dál byl. No, baví mě hodně koukat na videa na VTube. Že to jsou na YouTube, jako ty VTubeři lidi, co kouří Marianu. Takže to mě baví, na to koukám. Ale zrovna jak jsme vymýšleli tady nějak dál tady tohleto video, co tady nějak dál ještě bude tak, tak jsem ležel v posteli a koukal jsem tam na své video z Torchlightu 2. No.
No. Já si myslím, tu minálku. No, tak, takže v současnosti se zabývám tím albem, co dělám ty zkušenosti, tak to už jsem složil první skladbu a to se jmenuje Mechatron a to je teda album MCing Chrome Angel Attribute. Takže na to se teda hrozně moc těším. Že budu vytvářet nějaký další skladby, zase nějaké tak. Takže to bude teda na pane. Takže lidi, já si dát ještě tady takhle ty sušenky, polomáče.
Takže vítejte, tam je nějaká kofi, sjeďte naprosto. Vynikající. Takže tam je nějaká kofi, sjeďte naprosto vynikající, dobrá, skvělá a dokonalá. Takže mi to hrozně moc chutná. A prostě je to fajn. Minerálka kofis, minerálka kofis. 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 Čibo kofis, já, čibo kofis, lidi, dejte si čibo kofis. A tak jako, hodně se mi líbí jako to, jak je to jako takhle ta minerálka kofis, že to je dobrý. No. Je tam nějaká kofis, je to fakt dobrá. Tady je mi nějaká kofis, je fakt dobrá. Tady je mi nějaká kofis, je fakt dobrá. Tady ta minerálka kofi je fakt dobré. No, pará. Ale teďka mám radost, no, že mi to prostě takhle, tady jak jsem tady takhle u sebe v pokoji, tak mi tak jako úplně připadalo, že ono jako, tady jak mi to tady takhle přijde, tak já jsem tady měl jako takovou náladu, že mi to všechno přišlo taky různě, křišťavě průzračný a čistý. Průzračně křišťavě a čistý, a že jsem tady viděl jenom tu svoji bránu. Právě. Že tady to všechno bylo jako takový prořešeně křišťálový a čistý. A já jsem tady viděl jako tu svoji bránu, že to
bylo jako hodně v pohodě, že to bylo ten skvěl, že se mi tady to líbilo, ale ten zlatý znáček, tady takhle u toho třeba kofi jsme jako strašně připomíná nějaký to získování jako těch zlatých atributů a různých jako těch zlatých věcí. Takže z toho raz, ne? Takže to pane. Miláka kofis, lidi. Takže tady jsem lidi a rád, že? A ta Miláka kofis je... To je fakt v poji. Ta Miláka kofis je naprosto vynikající, ne? Takže, jak jsem říkal, že mi tady to doma přišlo jako... takový jako křišťové průzračný, že jsem viděl jenom tu bránu. Tak o tom jsem právě tady natočil to video tady s tou Mirákou kofis. A to je od Chiba, tady tam Miráka kofis. Takže tam Miráka kofis. Je tady od Chiba. A ten zlatý znášek, ten mi připomíná jako to získávání nějakých těch různých zlatých věcí a zlatých glitry. Zlatý brokovnice a úzíky a všechno zlatý. Jako takovou tu určitou zlatavost těch myšlenek. A... ono z toho raz, ne? A ty promášený sušenky čokoládový, tak ty jsem si koupil proto, že jak jsem měl toho mechatrona, právě jak jsem byl v tom peni, tak ten mechatron, to mi prostě napadlo, že si koupím tady takhle ty promášený sušenky. Takže jsem si takhle jako tyhle ty promášený sušenky koupil. A je to teda fakt fajn, že ty sušenky jsou teda vynikající ty promáče a byly teda jako hodně dobrý. Takže je to teda fakt fajn. Děkuji lidi, takže lidi. Takže lidi, já rád, že se tady s vámi teďko rozloučím. Tak dávejte lidi komentáře, lajky, odběry. A já rád, že se s vámi teda rozloučím lidi. Tak se mějte lidi, ložím, že se vámi lidi a ražděm, tak se lidi mějte lidi, co jsi z autobus. Dávajte komentář, hrojky odběr lidi,
A já raději, že se s vámi rozloučím, tak se dívejte, čo to bude.